když jsem tady začínal, tak toho výzkumu tady by bylo mnohonásobně méně, než je dnes. Těch excelentních výsledků jsou tady třeba jednotky. Já si myslím, že univerzita téhle velikosti by měla mít desítky. Je docela zajímavost, že vlastně ty bohlý chemické látky, některé jsou velmi strukturně podobné třeba některým pesticidům, které mají velmi vysokou akutní toxicitu a mnoho těch organofosfátů se vlastně dneska zakazuje. Je opravdu málo univerzit, který má takový štěstí jako my, je teda tak blízko hranic a má tady za kopci špičkový, opravdu špičkový pracoviště. TU Dresden je naprosto špička vlastně i v rámci jako Evropy, evropských univerzit. A my s nima ten kontakt nemáme a myslím si, že to je spíš naše chyba, než by se s náma nechtěli bavit. Teďka jsem tady měl ten meeting těch svých kolegů ze Švédska a z Francie a vzali jsme do Ústí nad Labem, vzali jsme na univerzitu, která se jim moc líbila, pak jsme vzali na hotel Ostrov a tam byli unešený, jak to tady vypadá. Říkali, to je neuvěřitelné místo tady. Říkám, jo, já vím, já tady jsem celý svůj život odjistil. Jo, to chápem vlastně, proč tady žeš. Nevzali jsme je do centra na nádraží teda. Ahoj, dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu Nový start. Chemie má v Ústí nad Labem, potažmo v Ústeckém kraji, úctyhodnou tradici. A to nejenom kvůli know-how celé řady firem, ale i díky excelentnímu výzkumu na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně. Mým dnešním hostem je zástupce mladé generace chemiků, vědecký pracovník na Ústavu anorganické chemie Akademie věd, pedagog Ústecké univerzity a jeden z mála držitelů prestižního ocenění pro mladé vědce do 35 let, doktor Jiří Jenich. Jirko, ahoj. Ahoj, Ondřej, děkuji za pozvání. Jsem rád, že jsi přišel. Začneme rovnou tím oceněním. Ty jsi prémii od Wichterleho získal za výzkum látky, která je vlastně schopná rozložit pesticidy, bojové chemické látky, jako je sarin, samon, VX, ale taky třeba i novičok. Aspoň se o tom tenkrát psalo. Můžeš tenhle ten výzkum vlastně připomenout, vrátit se k němu, za co to bylo? Jasně, já bych nejdřív tak jako ta cena je, jak říkáš, pro mladé vědce do 35 let, udělují Akademie věd, takže jsou to pracovníci Akademie věd, čili lidi z univerzit mají tak trošku smůlu. A není to jakoby za jeden nějaký dobrý výstup, nebo jo, je to spíš za celou tu práci, kterou vlastně dosavadní ty vědecký pracovníci jakoby udělali za těch, řekněme, třeba 10 let. A ten článek, to byla shodou okolností, se to tak časově setkalo, byl náš jeden docela povedený článek, který jsme publikovali, který byl zaměřený vlastně na látky, které vlastně dokáží, nebo sorbenty, nanomateriály, které dokáží rozkládat, jak říkáš, organofosfáty, kam patří teda široká skupina látek, které mají docela příjemné vlastnosti, jsou tam ty nervově paralytické jedy, což jsou i ty bojové chemické látky. My jsme některé z nich teda testovali, no, respektive ne přímo my, ale naši kolegové z Vojenského ústavu v Brně. A testovali jsme třeba tu látku VX, jo, nebo Soman, netestovali jsme třeba ten sarin, netestovali jsme ani novičok, ačkoliv spadá do této skupiny. Takže nemůžu říct, že rozkládá nás jako novičok, ale je to látka podobná, takže předpoklad, že by ten materiál mohl fungovat i na ten novičok. Ale kromě těchto látek je teda mnoho dalších, řekněme, které nespadají do té skupiny bojových chemických látek, ale jak si řekl, třeba pesticidy, případně nevím, třeba retardéry hoření a další látky, polutanty v životním prostředí. Mm-hmm. Už tenkrát před třemi lety, kdy vlastně z toho ocenění získal, tak se mluvilo o různých aplikacích, pro co to jako využít. Byl do toho o to docela zájem, a to i ze strany jako vojenského průmyslu. Pamatuju si, že jsi v jednom z rozhovorů zmiňoval Spojené státy, Francii, myslím. Jak se to od té doby posunulo vlastně? Došlo k nějakým těm aplikacím? Ona celkově, ta aplikace na ty bojové chemické látky, je taková podle mě dost specializovaná, velmi úzká a řekněme dost rezonovala právě kvůli, řekněme, teroristickým útokům a i kvůli tomu novičoku, tak to dostalo tu popularitu. Z mého pohledu to vlastně není ta nejdůležitější aplikace, kterým se chceme věnovat. Ale je pravda, že na základě toho, co se objevilo v médiích a podobně, nás kontaktovalo několik lidí z různých států, včetně teda Ameriky, když to tak řeknu, tak i z Francie. A ta jednání teda opravdu proběhla, jo, většinou u nás na ústavu. My jsme představili, že máme takové a takové materiály. Většinou teda pro ty kolegy ze zahraničí to bylo zajímavé.
ale je už by zajímalo jako přímo, jakoby řeknu, ta aplikace jako taková, nebo jakoby nějaký výrobek. Že? My jsme výzkumný ústav, čili nás zajímá především základní výzkum a nejsme, řekněme, tak daleko, že bychom mohli nabízet někomu hotový produkt. Nicméně jako nějaký zájem byl, pak to trošku opadlo především kvůli covidu. Jo? To bylo přesně v té době, kdy začal covid a vlastně všechno tohle se tak trošku stoplo, takže zatím se to až přímo do aplikace jako nedostalo, když to tak řeknu. Ono se to vlastně i sešlo, mám dojem, s tím prohlášením tehdejšího prezidenta Miloše Zemana ohledně té výroby novičoků v České republice, že? Jasně, tohle taky můžu tak jako uvést, jak to celé funguje. My testujeme ty naše materiály, jak jsem řekl, v Brně, to testuje vojenský ústav, výzkumný vojenský ústav v Brně, kteří jsou schopní a mají licenci na to dělat vlastně nějaké mikrosyntézy těch bojových chemických látek, ale většinou je to předem přesně dáno, kolik miligramů, nanogramů, čeho, jaké látky mohou vysyntetizovat, pro koho a jak. A je to všechno deklarováno a co vím, tak zrovna novičok tam nikde nefiguroval, nebo je možný, že by byli schopní ho vyrobit, ale rozhodně ne vyrobit. Já bych rozlišoval tu přípravu v laboratoři, pár miligramů na výzkumné účely a výrobu něčeho někde v nějakém větším množství. To tam asi teda určitě neprobíhá. Jo, ale jsou schopní testovat i pro, co vím, tak kolegy z Ameriky, Švýcarska, pro partnery z NATO a podobně, ale říkám, všechno je to pod takovou kontrolou, že představa, že by někdo někam něco někam ulil, je prostě naprosto nesmyslná samozřejmě. A vlastně ty jsi říkal, že to může jako vlastně degradovat i nějaké ty pesticidy, což je asi nějaké uplatnění v zemědělství nebo při nějakých haváriích někde, kde je kontaminovaná půda. Nechci předjímat, jako, ale kde osobně ty jako nejvíc jako vidíš třeba právě tu aplikaci, to uplatnění toho vašeho vlastně vývoje, toho výzkumného projektu? Vlastně ty naše nanomateriály, já bych je nazval reaktivní adsorbenty, jsou prostě látky, které dokážou na svůj povrch navázat tyhle látky a za určitých okolností je i dál rozkládat na, řekněme, netoxický, méně toxický nebo zcela netoxický. A je docela zajímavost, že vlastně ty bojové chemické látky, některé jsou velmi strukturně podobné třeba některým pesticidům, které mají velmi vysokou akutní toxicitu a mnoho těch organofosfátů se vlastně dneska zakazuje. Ale třeba, nevím, když vyjmenuji třeba chlorpyrifos, byl nejpoužívanější pesticid do roku 2018 u nás, především na řepku a myslím kukuřici, a je zakázaný od roku 2020 právě nejen kvůli té akutní toxicitě, ale i kvůli chronické toxicitě, byla nějaký vývojové změny a tak dále. Nicméně tyhle ty látky, teda, kromě toho, že se teda používají některý v zemědělství, ačkoliv se teda kvůli té toxicitě zakazují, tak se používají třeba jako retardéry hoření, takže možná i v téhle kanceláři rozhodně jsou nějaké retardéry hoření, že jo, které se používají, ať už bromované látky, které jsou taky problémové z hlediska své toxicity, tak i ty organofosforečné látky jsou dost problémové. Takže když to řeknu úplně obecně, když chcete odstranit jakýkoliv polutant tohoto typu, jo, to jsou nějaké fosfoestery z média, jako je voda, řekněme půda, případně vzduch, tak tyhle sorbenty by na to mohly fungovat. Takže může to být aplikace pro, řekněme, třeba čištění vody od nějakých mikropolutantů, případně třeba čištění vzduchu, nějaký vzduchový filtry a podobně od různých látek tohoto typu. Já bych jenom dodal, že my teda jsme testovali ty fosfoestery, ale už teďka víme, že to nemusí být omezený jen na tuhle skupinu látek a zkoumáme právě i nové látky momentálně. A vypadá to, že třeba i některá vlastně nějaký zbytky farmaceuty, které se nachází v vodách, by se mohly takhle adsorbovat a rozkládat na těchto nanomateriálech, což je tam, kam se teďka snažíme směřovat. Čili, abych odpověděl na tu otázku, snažíme se dostat z toho, řekněme, z té vojenské úzké aplikace do té širší environmentální ochrany životního prostředí, zdrojů vod, ovzduší a tak dále. Pamatuju se, že jste tam měli nějakou jako aplikaci, teď nevím, jestli přesně z té látky, toho oxidu titaničitého, nebo jak, to byl nějaký nanokompozit materiály. Tak jste mluvil i o nějaké aplikaci pro, já teď už nevím, léčbu covidu, nebo využití pro léčbu virových onemocnění, nebo... Takhle, jo, my se zabýváme přípravou nějakých nanočástic nebo nanostrukturovaných materiálů, protože oni často to nejsou volné nanočástice, ale jsou to spíš jako mikroagregáty a ty nanočástice tam prostě jsou nějakým způsobem strukturovaný. A
tyhle nanočástice podle toho svého složení můžou mít různé vlastnosti a různou reaktivitu. Oni jsou schopní, jak jsem řekl, třeba rozkládat spontánně některé látky. Některé tyhle nanomateriály zase umí rozkládat látky, když na ně posvítíte, případně mají antibakteriální a jiné vlastnosti. A tam už se dostáváme, že třeba i některé ty naše nanočástice mají třeba antivirotické vlastnosti, to máme otestováno. Zkoušeli jsme se to na viru, a myslím, že to byl virus herpes a ještě nějaký další jeden, tak jsme zkoušeli, že některé ty nanočástice skutečně asi mají antivirotické vlastnosti, což je docela hezká vlastnost, takže teoreticky třeba ty vzduchové filtry, nějaké tkaniny a podobně, případně roušky a podobně, by mohly vlastně s nějakou takovouhle aktivní vrstvou fungovat, případně mít ty antibakteriální vlastnosti. Takže jo, ty aplikace jsou různý, my vlastně bereme jenom určitý malý segment, kterému se věnujeme, ale těch aplikací je mnohem víc, určitě. Já mám možná tendenci jako vidět, že ten výzkum by jako je v určité době jako ukončen a že jako teď jako jste to dali do šuplíčku a teď čekáte, jako ozve se nám firma, která si, já nevím, koupí patent nebo prostě to know-how naše. A je to tak, nebo? Já to vidím vlastně úplně naopak. Já jsem do toho, když jsem přišel jako ten diplomát na ten ústav anorganické chemie, což je dneska asi 12 nebo kolik let, tak jsem přijel do rozvatého vlaku výzkumu, který někdo dělal 10 let, vyvíjel ty metody těch nanočástic, pak jsem do toho nastoupil jak začali jsme dělat třeba modifikace pomocí nějakých těch nanokompozitů a podobně. A je to stále rozjetý vlak a už teďka za mnou jsou další a další, řekněme, studenti, doktorandi, kteří tomu dávají zase trošku jiný směr. Takže já si myslím, že celý ten výzkum je spíš takový rozjetý vlak, na vždycky někde vystoupíte a dáte k tomu tu jednu cihličku, a někdo další dělá nějakou jinou a pak se vlastně staví ta stavba a občas zastavíte a zkusíte to prostě dofinalizovat do nějaké té aplikace, jak přesně třeba to prodání toho know-how nebo něčeho takového, že třeba máme už ověřenou, řekněme, syntézu nebo funkční vzorek, ověřenou technologii, jak ty částice dělat, ale ta cesta k té reálné aplikace je mnohem delší a i z toho důvodu, že ověřím nějakou funkčnost v laboratoři, v modelovém roztoku nebo něco takového. Pak jdete do těch reálných podmínek a teďka ty všechny věci, které máte pod kontrolou v té laboratoři, pH, teplota, co přesně v tom je, změníte. A nejenom zjistíte, že vám tam vadí hrozně moc věcí, které v té vodě už jsou, vadí vám teplota, vadí vám tato vlhkost, vadí, když prostě svítí slunce a tak dál. A kromě toho, že používáte materiály, tak každý nový materiál chcete otestovat, jestli nemá naopak třeba nějaké negativní jakoby dopady na to životní prostředí. Živočichy, ale jako obecně půdy, vody, jestli se nebude hromadit. To je třeba případ teďka nějakých nanočástic, že je nějaký znepokojení, že by se mohly někde hromadit a mohly by fungovat vlastně negativně. Takže tohle všechno byste si měli projít, než opravdu někomu dáte do ruky nějaký výrobek, jo, dávat někam nějaký takovýhle reaktivní materiál. Z podstaty věci reaktivní materiály můžou být reaktivní i třeba jako nechtěně někde. Jo, takže je dobrý to všechno nejdřív mít pod kontrolou, ověřeno a pak teprve teda prodávat nějaký jako výrobek nebo jít k tý. A to vůbec nemluvím o tom, že my to děláme nějaký množství v laboratoři. A vy samozřejmě chcete dobrý, tak máte pár gramů a pak někdo řekne a umíte toho udělat tunu a mohlo by to stát tisícovku. Mm-hmm. Jo, takže ta cesta je v tomhle dlouhá. A když bych to řekl, my se zabýváme tím základním výzkumem a pak jsou samozřejmě ústavy nebo instituce, které se zabývají spíš tím aplikovaným výzkumem. I firmy mají aplikovaný výzkum a vezmou to vaše know-how a začnou na tom dělat dál, což trvá často zase roky a roky, až do toho finálního produktu, který pak někde nabídnete třeba. No, tak, ale někdy to je rychlejší, někdy pomalejší určitě. Jasně. Ty seš vlastně jakoby jednou nohou na Ústavu anorganické chemie Akademie věd v Řeži a vlastně tou druhou učíš na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně. Na tom výzkumu jako je nějaká spolupráce těchto dvou institucí, nebo to spojuješ jenom ty svojí osobou, že jezdíš tam na jedno místo, na druhé místo, do laboratoře, do učebny, nebo předpokládám, že na UJPu jsou také jako laboratoře, kde můžeš dělat ten výzkum. No, já bych jako řekl, že to je celý vlastně konsorcium lidí a institucí, kteří nejsou jenom z Čech. Jo, zmiňoval jsem vojenský výzkumný ústav, který nám třeba měřil něco. Samozřejmě základ té spolupráce byla tady univerzita a náš ústav a nezačal jsem to já, byla daleko už přede mnou a předpokládám, že bude i daleko po mně. Kromě toho teda máme spolupráce třeba se zahraničníma univerzitama, ať už je to univerzita v Uppsale, momentálně třeba i pracoviště v Lyonu a tak dál. Čili je to dlouhodobý výzkum a myslím si, že spíš se to rozrůstá a větví, takže spíš rosteme. A
kdybych mluvil o těch dvou našich institucích, což je teda ta univerzita a ten UACH, tak bych de facto řekl, že máme takový jako dneska už společný know-how, který těžko rozlišíte, která ta instituce tam přispěla v čem, protože tam každý přispěl něčím. Třeba na UACHu byly silný ty syntézy, jak ty materiály připravovat, a tady na UEPu byla velmi, velmi silná vlastně ta analytika, jak třeba měřit některé ty věci, a dneska už nemůžete nikomu přičíst, kdo vlastně přišel s tím, a je to dohromady společný know-how. A celý ten úkol je, kromě těch, řeknu, starších kolegů, docentů, profesorů, vědců, do toho dostat co nejvíce právě těch mladých studentů, kteří to spojují, kteří třeba zpracovali své diplomové práce na UACHu, ale jsou z univerzity, a hlavně dokážou přinést tomu nějaký nový drive. Jo? Je prostě, už jsem taky tak trošku v některých věcech jako zacyklený, dělám tak trošku některou vědeckou rutinu, a přijde někdo úplně s nějakou jinou myšlenkou, řekne, a proč jste nevyzkoušeli tohle, nebo já bych se chtěl podívat někam trošku jinam, já mám jiné preference. A ten výzkum prostě je takový organický jakoby mechanismus, který prostě se rozvíjí všemi směry potom. No, takže základ je tam pořád předávat ty mladý výzkumníky s těmi novými ideemi a nápady. Super. Ty vlastně na té, nebo v tom svém výzkumu se obecně věnuješ chemii životního prostředí. Environmentální chemie jsem si našel. Vysvětlíš nám to, v čem to je, nebo v čem to spočívá, nebo co to je přesně? Jo, já bych jako takhle obecně, že chemie má většinou takovou tu pověst, že jde přesně naproti, jakoby naproti spíš tomu životnímu prostředí, než že s ním souzní, ale já si myslím, že vlastně jakákoliv chemie se dá dneska jakoby považovat za environmentální. Environmentální myslí se tím chemie životního prostředí, ať už děláte syntézu jakýchkoliv nových látek, třeba někde na ústavu organické chemie a biochemie, tak ta aplikace ve výsledku je k zlepšení nějakého procesu, jeho účinnosti nebo něco takového, což vlastně ve výsledku vždycky vede k ochraně životního prostředí nebo vymýšlení nových šetrných technologií. Takže podle mě do environmentální chemie se dá schovat vlastně téměř každá chemie. Jo, výroba nových látek a průmyslových látek, všechno to je vlastně ke zlepšení života nás a pokud možno taky zlepšení životního prostředí. Jo. Takže environmentální chemie, řekněme, víc akcentuje environmentální pohled, že teda kromě toho, že to má zlepšit kvalitu života, tak by to mělo jednak být netoxický, nezávadný pro životní prostředí, potažmo ho třeba i zlepšit. Takže environmentální chemie jenom, jak bych to řekl, do toho dokáže zahrnout ten environmentální aspekt, který by měl být podle mě asi v každé činnosti čehokoliv, co kdo dělá, jo, jako výsledku. Takže spíš to je podle mě jako náhledy na 20. století, že proč používat třeba jednorázový obal, když můžu mít skleničku ze skla, kterou můžu použít dokola. A není to jenom o tom, že to dělám pro životní prostředí, ale protože to je praktický a přijde mi to jako dobrý nápad. Takže bych řekl, že environmentální chemie má takovou jako, jak bych to řekl, pověst spíš, že jde proti chemii, nebo že to je takový jako okrajová část chemie, ale myslím si, že se dostane právě úplně do středobodu a do toho základního, nebo jak bych to řekl, hlavního proudu. Je to jako nějaký trend teďkon, který... Určitě, myslím si, že... Dlouhodobý. Myslím si, že jo, že se do toho schová jakákoliv fyzikální, anorganická, organická i analytická chemie ve výsledku. Já se ještě vrátím k těm vašim kompozitním materiálům nebo látkám, které zkoumáte. Prášky jsem si to nazval. Jako, jo, jsou to prášky. To nazýval vlastně, že to je běloba, jako, která umí... No, titanová běloba, ta je tady všude na stěnách, ale tam nejsou ty nanošástice, které právě by měly tuto reaktivitu, zaplať pámu teda, jo, kdyby měly, tak ta barva tady takhle nedrží. Ale všechno se to tak jako týká těch nanomateriálů, respektive nějakých nanotechnologií, což je obor, kterým se jakoby poslední, dejme tomu dekádu, nebo možná o trochu déle, profiluje docela úspěšně Ústecká univerzita. Samozřejmě je tady asi nějaká známější, úspěšnější Liberecká univerzita v tomhle směru. Proč se tomu ale tady jakoby podle tebe daří tady v té oblasti? Je to prostředím, lidma? Já si myslím takhle, jo, obecně. Chemie, to určitě. Já si myslím takhle, celkově Česká republika v těch nanotechnologiích je docela jakoby úspěšná obecně. Uh-huh. Já bych tady vyjmenoval, že asi tak na každý větší univerzitě u nás se vlastně dělá, pokud se nedělá chemie, tak se dělá dneska i jako nanověda, ať jsou to Pardubice, Olomouc, Brno, Praha samozřejmě a tak dál. Takže myslím, že to je spíš celosvětový trend.
prostě oni to umožnili ty metody, že dneska se na ty nanočástice všude můžete podívat a měřit všechny ty jejich vlastnosti, které se v tom nanoměřítku velmi výrazně mění od těch makroskopických materiálů, což je na tom to krásný. Vlastně každý materiál, když ho dostanete do toho nanoměřítka, ty vlastnosti často velmi výrazně dramaticky změní. A když teda dokážete řídit velikost těch částic nebo těch materiálů, ať už jsou to nanovlákna, ať jsou to nanočástice, tak většinou mají takovou nějakou pěknou vlastnost, která potom něco dokáže, a to je na tom to zajímavé, že to dokáže jako věci, které prostě předtím byly netušené, ať už to je grafén a elektrické vlastnosti a fotoaktivní vlastnosti a tyhle ty reaktivity a podobně. Proč se tomu daří v Ústí? Já myslím, že jdeme s trendem, že jako jo, ty nanotechnologie opravdu jsou trend všude. Myslím si, že máme docela dobrý zázemí v té chemii, ačkoliv jo, je tady prostě nějaká tradice toho průmyslu, ale myslím si, že to je i tím, že se prostě podařila, ta univerzita prostě někam jako momentálně směřuje. Myslím si, že když jsem tady začínal, tak toho výzkumu tady bylo mnohonásobně méně, než je dnes. Takže si myslím, že se konečně etablovalo, nějakým způsobem se stabilizovala v tom prostředí českých univerzit a došlo k tomu, že prostě musíme dělat nějakou vědu a ta nanověda je takový jako hezký trend a je to opravdu moderní, tak proč nedělat nějaké speciality z nanovědy? Ono tady s Ústeckou univerzitou jsou spojený jména jako profesorka Čapková, profesor Janoš. Mimochodem, když jsme se bavili s profesorem Janošem, tak na tebe vzpomínal jako to vlastně na svého velmi úspěšného, jednoho z nejúspěšnějších doktorandů, vlastně ne-li vůbec nejúspěšnějšího doktoranda. No on mi v té kariéře samozřejmě velmi pomohl, jako jinak bych tady dneska asi nebyl. U profesorky Čapkové, ty teď se habilituješ? Nebo, v budoucnu, to možná ne, nějak předbíhal, jako, ještě bych nepředbíhal, ale jo, jako s oběma vlastně spolupracuji na určitý bázi, s Pavlem Janošem od svých bakalářský práce, on mě poprvé vzal vlastně do té řeže. On mě tam takhle hodil do vody, tady mám studenta, který by chtěl dělat nějakou zajímavou práci, tak ho tady máte. Takhle vlastně jsem se dostal do řeže díky Pavlovi Janošovi a ten váš výzkum je vlastně společný. To, co dělám já, tak vlastně hodně čerpe i z toho, co nám dal on, jeho know-how pro mě, a je to součástí toho společného know-how, toho společného výzkumu. Takže ten tým, který on má tady, velmi dobře spolupracuje s tím týmem, který je na úvah a vlastně máme společný kontakt a děláme na společných výzkumech, když to tak řeknu. Takže s tím spolupracujeme velmi aktivně. S profesorkou Čapkovou taky, protože třeba dělají ty nanovlákna, což je pro nás teďka nová věc, jestli třeba bychom nemohli ty naše nanočástice dávat na ty nanovlákna a dát jim nějakou jinou funkcionalitu, takže to je taková věc, která se spíš teďka rozjíždí. Ale jako, já bych to neomezoval jenom tyhle dva profesory, jako když to řeknu, ten na tom výzkumu spolupracuje hned několik kateder z celé přírodovědecké fakulty a z fakulty životního prostředí, ať už jsou to biologové, fyzici, chemici, takže je to vlastně jako multioborový výzkum a spíš se to pořád jako rozrůstá a je tam víc lidí, než tam bylo na začátku. Super, super. A vlastně já jsem teď zmínil, že jsi byl jedním z prvních doktorandů, jako, nebo možná absolventem doktorského studia na Ústecké univerzitě. Na fakultě životního prostředí. Na fakultě životního prostředí. Plno fakult má plno doktorských studií, ale to doktorský studium, o kterém se bavíme, je na fakultě životního prostředí na katedře environmentální chemie a technologie. Momentálně. To začalo někdy v roce 2010, čili poměrně nedávno. Ano, dá se říct. Nakolik to bylo, nebo nakolik je to vlastně pro ten rozvoj té univerzity jako zásadní, tohleto, že od start, nebo univerzity, fakulty, řekněme. Pro mě je to podle mě jedna z těch opravdu zásadních věcí pro další vývoj a myslím si, že ty doktorské studia napříč celou univerzitou jsou prostě základ dalšího vývoje pro všechny fakulty. Na fakultě životního prostředí, když jsem tam přišel, tak tam v laboratoři dělalo těch lidí třeba 5. Dneska jich tam bude dělat třeba 40 nebo 50, takže prostě pro ten vývoj to je naprosto zásadní. Ty doktorské studia, ty doktorandi jsou vlastně hnacím motorem toho výzkumu, ačkoliv jsou tam samozřejmě ty vedoucí pracovníci, profesoři a podobně, ale
nejvíc práce v laboratořích udělají ty doktorandi, to jsou opravdu motor, takže si myslím, že je to naprosto zásadní. A když já jsem začínal, tak to byl ten rok 2010, byli jsme vlastně první dva absolventi v roce 2015, když to tak řeknu, a dneska je v tom doktorském studiu, když spočítám všechny ty ročníky, něco mezi 15 až 20 lidmi z různých koutů, z různých oborů, není to jenom, řeknu, taková ta čistá chemie, jsou tam i jiný obory, nějaký technologický a podobně. A jsou tam i zahraniční studenti, takže si myslím, že pro ten rozvoj je to naprosto zásadní. Ty máš vlastně i díky panu profesoru Jánošovi zkušenost z doktorského studia na univerzitě v Uppsale ve Švédsku. Uměl bys nějak tyhle ty své zkušenosti srovnat jako ze Švédska a tady přímo třeba z Ústecké univerzity? Jasně, já jsem se dostal do Švédska v rámci svých doktorských studií někdy v roce 2013, asi na první tři měsíce, pak jsem tam měl ještě několikrát, vlastně po doktorátu na postdoc asi 6 měsíců a teďka tam jezdím celkem pravidelně, protože tam mám velmi dobrého kamaráda, profesora tam z té Uppsalské univerzity a dostal jsem se tam díky UAH a díky UEPu, kdy UAH měl ten, vlastně ta spolupráce byla, jak jsem řekl, už přede mnou, takže spolupráce s tou švédskou univerzitou už tam byla a já měl to štěstí, zrovna se to nějak sešlo, že ten profesor přijel zrovna na UAH, měl tam nějakou přednášku, mě to velmi zaujalo, říkám si, že je mi to docela blízký a když jsem s ním mluvil, tak mi řekl, jo, jestli, co byste chtěli, můžete kdykoliv přijet. A když jsem přišel potom tady na univerzitu, tak tady zrovna běžel takový docela pěkný program pro podporu doktorandů, diplomantů a podobně, jmenoval se Enelimod. A s financí tohoto projektu mi vlastně umožnili vyjet na tři měsíce do té Uppsaly, což byla teda naprosto zásadní zkušenost pro mě, jo, takže si myslím obecně pro jakýkoliv studenty, aby vyjížděli, tak to je naprosto zásadní pro doktorandy, si myslím, že to je dneska téměř nezbytný. A samozřejmě jsem měl obavy, když jedete z té Ústecké univerzity, jedete na nejslavnější švédskou univerzitu, která je v té první světovce nejlepších univerzit na světě, takže jsem měl samozřejmě obavy. Nicméně jsem potkal mnoho lidí z celého světa, z Jižní Ameriky, z Afriky, z Evropy, z Ameriky a nikdo se mě příliš neptal, odkud jsem, a každý se ptal, co dělám. A nikdo vlastně neměl jsem nikdy jakoby pocit méněcenosti, každý se ptal na to, jako na jaký výzkum tam jsem, proč tam jsem, co tam chci dělat. Mnoho z nich mi pomohlo v tom výzkumu a říkám, myslím si, že jako ten blok, ten původní, který jsem jako měl, vlastně úplně odpad a zjistil jsem, že i na univerzitě v Uppsale se dělá vlastně podobné výzkumy, jsou tam podobní doktorandi z celého světa. Myslím si, že mnoho doktorandů, kteří jsou na našich fakultách, by se tam nestratilo. Že by prostě, jo, ten výzkum je dobrý a myslím si, že by s tím neměli problém. Takže si myslím, že je to spíš odstranění takových jako zbytečných bloků a ty spolupráce prostě dál rozvíjet. Je to asi prestižné, když jako Ústecká univerzita spolupracuje s poměrně hodně renomovanou univerzitou. Jako jo, asi to vždycky jako jo, to jsou ty prestiž v tom výzkumu, je to jedno, vy prostě spolupracujete s někým, kdo dělá něco dobrýho, jo. Když máš špičkový metody, tak s těma chcete spolupracovat a jste rádi, že oni spolupracují s váma, protože si myslí, že to, co děláte, je taky dobrý. Jo, řídíte, jestli je to ze Švédska nebo z Francie, to vám prostě jedno, píšete dohromady projekt a když ho dostanete, tak se snažíte dělat co nejlíp tu svoji práci, každý nějaký díl a udržet si tuto spolupráci a mít z toho dobré výstupy. Jo, což se nám teďka momentálně řeknu, myslím si, docela daří. Jo. Ten kontakt s tou Uppsalskou univerzitou stále máme. Máme společný projekt vlastně i mezi UAHem, je tam i UEP a rozvíjíme tuto spolupráci dál a vlastně dneska už tam nemáme jenom jednu švédskou Uppsalskou univerzitu, máme tam i druhou švédskou univerzitu, to je Univerzita of Agricultural Sciences, což je vlastně nějaká zemědělská univerzita, když to tak řeknu. A máme tam kolegy z té Francie, což byli známí těch lidí z toho Švédska. Takže se nám rozrůstá to konzorcium. A na to, aby jsme ho udrželi, vlastně potřebujeme především jakoby ty aktivní doktorandy, kteří se nebudou bát třeba tam vyjet, spolupracovat v rámci svých disertačních nebo i diplomových prací nebo jako postdoci a tu spolupráci vlastně dál udržet. To je jakoby ten základ, jo? Že ten kontakt samozřejmě tam je. To myslím si, že kolegové z obou těch míst, i z té Francie, i z toho Švédska, jsou velmi jako otevření. Prostě, když někdo chce vyjet z našich jako partnerských institucí, tak by jako ho kdykoliv přivítali. Když by měl nějaký dobrý research plán nebo nějaký dobrý nápad, co by tam chtěl dělat, zajímalo by ho jejich metodiky, tak ho určitě kdykoliv přivítají a
myslím si, že to je spíš na nás, aby to jako neumřelo, aby to neskončilo někde v níveč, ta spolupráce. Tak dám otázku na tělo. Jezdějí současní studenti, doktorandi, nebojí se? To je vlastně mezinárodní konfrontace trošku. Já si myslím, že se nebojím. My jsme teďka shodou okolností v pondělí měli studentskou konferenci, která se jmenuje StudCon, a vždycky tam jsou jakoby studenti z přírodovědecké fakulty, z fakulty životního prostředí, případně třeba i z FSI. A ty vlastně prezentují ty svoje vlastně dosažené výsledky v rámci doktorátů po jednou, dvou, třech a podobně letech. A ty prezentace byly jako kvalitativně velmi dobrý. Ty lidi prostě ovládají angličtinu naprosto perfektně. Mnoho z nich někdo zahraniční bylo, mnoho z nich se do zahraničí chystá. A myslím si, že to je ta podpora, kterou by jim teď jakoby ta univerzita měla co nejvíce jako nabídnout. Jo? Že prostě ono je někdy těžký samozřejmě sehnat proto ty finance, ale myslím si, že to je ta správná investice, kde by se investovat mělo, podporovat třeba tyhle zahraniční stáže s tím, že vlastně ten doktorant ví, co bude dělat, dokáže něco nabídnout a dokáže taky samozřejmě dát něco za to, protože pak z toho musí být nějaký výstup, jinak ten doktorát si jinak neudělá, že jo? Takže prostě většinou ty výstupy z toho jsou a ten, pro ten web jsou to prostě jako docela cenný výsledky, takže si myslím, že se nebojej. Není jich zatím tolik, nejsou to desítky, jsou to spíš jednotky, ale to si myslím, že tam jako budeme směřovat a myslím si, že teďka na, jako by ta karta na tom UJEPu jako podporovat i teda jako finančně ty doktorandy, aby teda opravdu jako odjeli, dávat jiné podmínky pro to, aby teda jako vědět mohli. A vrátili se pak. Ty cesty jako ideálně, ale říkám, jo, jako myslím si, že je dobrý v rámci toho doktorátu nebo postupu změnit pracoviště, odjet třeba i na několik let. Jestli se vrátí nebo nevrátí, dobře, i kdyby se nevrátil, ale jednou si to nás vzpomíná a někdo s někým bude spolupracovat a bude třeba na úplně jiný univerzitě nebo jiném státu, to nevadí, to je naprosto v pořádku. Jo. Takže jako, nebo skončí v praxi a bude špičkový inženýr někde nebo vedoucí výzkumu. To jsou prostě všechno podle mě to, co ta univerzita vlastně má dělat. Nech nepotřebujeme těch doktorandů, kteří se vrátí desítky, potřebujeme pak jednotky, kteří budou ty odborní asistenti a když budou mít ty zahraniční zkušenosti, tak to je naprosto jako zásadní, si myslím, pro ten rozvoj, jo, aby přinesli ten nový vítr, protože prostě když jste dlouho na tom jednom pracovišti, tak to prostě malinko se začne cyklit a potřebujete ten nový vítr, což ti doktorandi, postdoci a všichni prostě přinesou. Chtěl jsem se zeptat i na to, co jako považuješ ty za podobně jako silný impuls pro rozvoj univerzity, fakulty, jako byl třeba v roce 2020 pro vás jako ten doktorský program, tak jestli je ještě něco dalšího, co si myslíš, že by dokázalo takým podobným způsobem jako našlápnout? No já myslím takhle, jo, jako, že se něco určitě povedlo od roku 2010, myslím, že se ta univerzita nějakým způsobem etablovala, už víme, kolik bychom tak chtěli mít počet studentů, počet oborů, to se nějak jako stabilizovalo. A teďka si myslím, že už se teda inicioval nějaký ten výzkum a ta doktorská studia. Myslím, že teďka je cesta zaprvé pracovat na té kvalitě, která prostě těch excelentních výsledků jsou tady třeba jednotky. Já si myslím, že univerzita tohodle, téhle velikosti bych měla mít desítky, takže si myslím, že i kvantita, i kvalita, to je jeden úkol. Myslím si, že to tady opravdu jako chybí ta internacionalizace. Jo? Jako to byste spočítali prostě na prstech jedné ruky, kolik lidí tady má nějaké mezinárodní projekty. No, nebo mezinárodní spolupráce. Jo? To jsou prostě, řeknu, někteří matadoři a prostě tohle mi tady teďka momentálně chybí a myslím si, že to i tak trošku jde za tou univerzitou. Podpora těch doktorandů, jakoby třeba na ty výjezdy, to určitě. A ta internacionalizace, myslím si, dneska ta věda jako neexistuje česká věda, existuje jenom jedna věda světová. A my prostě do toho prostředí musíme vstoupit a už nestačí psát jenom národní projekty, ale hledat ty mezinárodní konsorcia a mezinárodní projekty, protože tam těch peněz je dost. A myslím si, když jsem viděl, jak vypadají ty, jo, jsem teďka byl na obhajobě našeho mezinárodního projektu v Madridu, viděl jsem ty konsorcia z celého světa a myslím si, že nezaostáváme, že by tam mnoho prostě věcí, které se dělají, ať už tady v republice, i tady na UJEPu, by tam mohli obstát. A už je to jenom o tom, že ty lidi si ty kontakty najdou, budou je aktivně vyhledávat, budou i teda výjíždět i ty pedagogové, nejen ty studenti. A budou jakoby přivítávat i ty zahraniční studenti, nebudou se tomu bránit. Jo? Podle mě dneska je nemožný, aby doktorant v rámci studia neuměl anglicky. Jo? To prostě z mého pohledu prostě není možný. Stejně tak, ale ani jeho školitel. Jo? Prostě není možné, aby školitel neovládal angličtinu a nepodporoval to. A myslím si, co tady ještě podle mě chybí, je, že tam je v
třeba jako docela chaos v tom odměňování těch doktorandů. My tady nemáme prostě přesný pravidla, kdo v jakém ročníku bude mít nějaký prostě ohodnocení. A ty doktorandi jsou velmi jako v nejistý situaci. A pak nastane situace, kdy doktorand, který má zrovna štěstí na školitele a bude mít třeba 40 tisíc, a pak je doktorand, který prostě neměl štěstí na školitele, který bude mít projekt a má jenom 20 a s tím jako nevyžijete. Takže nám chybí, v té úsole to bylo dost otrocky daný, v prváku máte nějaký prostě peníze, ve druháku nějaký, ve třiďáku nějaký a na konci roku vždycky byla nějaká obhajoba toho vašeho progresu za ten rok. Je to teda trošku otrocký, ale bylo to naprosto transparentní a ten doktor nevěděl, na čem je. Tady nic takového neexistuje a je to tady prostě odšumelý tatrám, jak to prostě zrovna přijde. A myslím si, že by i doktorandi měli dostávat úvazky na těch univerzitách, tož asi tady někdo nerad slyší, ale myslím si, že prostě na některé věci, ať už je to na měření, na přístrojích, na učení a podobně, by měli mít prostě zaměstnanecký úvazek nějaký, prostě aby to bylo důstojný, aby to bylo transparentní, aby člověk prostě věděl, jo, jako nebo ten student věděl, do čeho jde a co může očekávat. Jo. Takže tam vidím takový ještě jako mezery. No, aby se nedostával do role takových jako levní pracovní síly trošku. Ano, jo, a ono to ani nepůjde, protože prostě připravuje se vlastně změna celého jako financování doktorandů, který teďka berou vlastně, když to tak řeknu, nějaký stipendium, který platí stát a té univerzitě je to vlastně jako jedno, jestli to ono dostává dobrý, tak má nějaký peníze a tady může dělat zadarmo, co potřebujeme a když vypadne, no tak my jsme to stejně neplatili, tak to úplně odpadne. Prostě teďka ten rozpočet bude té univerzity a ona bude platit ty doktorandy ze svýho rozpočtu a díky tomu by si teda měla opravdu vybírat doktorandy, kteří jsou perspektivní, ale taky teda díky tomu ohodnotit a něco mu za to dát, že potom něco bude chtít. No, takže třeba když jde nějaký doktorand, já teďka budu mít vlastně novýho doktoranta, teďka jsme ho pravděpodobně přijmeme a bude v Řeži, protože my máme ten doktorský program vlastně akreditovaný společně, ty obě pracoviště, takže když nastoupíte na doktorát tady na univerzitě, tak můžete přímo jako dělat v laboratoři v Řeži. No a až nastoupí, tak mu prostě už teďka deklarujeme, že mu dáme nějaký malý prostě pracovní úvazek, aby kromě toho stipendia dostal prostě nějaký peníze, ale za to po něm něco budu chtít a řekl jsem mu to přesně, budete prostě v laboratoři, budete dělat tohle a tohle a v rámci studia budete muset někam odjet a hnedka jsem mu to prostě všechno řekl, co od něj budu čekat. A on to všechno odkyval, říkal, že s tím je naprosto, jako, že s tím nemá problém a takže ta transparentnost, aby ten student věděl, jak to bude, jak to bude vypadat, tak to si myslím, že zásadní. No. To tu trochu chybí. Mluvil jsi o té internacionalizaci, je tady blízko Německo. Vidíš tam jako nějaký jako handicap náš v tom, že ty příležitosti tak jako úplně nevyužíváme? Tam vidím opravdu velký dluh, protože je opravdu málo univerzit, který má takový štěstí jako my, je teda tak blízko hranic a má tady za kopci opravdu špičkový pracoviště. TU Dresden je naprosto špička vlastně i v rámci jako Evropy, evropských univerzit. A my s nima ten kontakt nemáme a myslím si, že to je spíš naše chyba, než by se s náma nechtěli bavit. Jo? Tady vedu příklad, asi minulý rok bylo nějaké setkání a bylo tam mnoho německých akademiků a poslali ty nejlepší špičkový studenty. My jsme tam taky poslali nějaký studenty a z těch akademiků jich tam bylo pramálo. No, to je podle mě jako naprosto jako neakceptovatelný. Jo? Jako to měla být akce úplně jiného ražení a ty spolupráce měly vypadat naprosto jinak. Takže si myslím, že byla chyba spíš, že ten míček je na naší straně, než za těmi horami, protože mně se nestalo nikdy, že bych napsal nějakému zahraničnímu kolegovi, kterýho třeba jsem nikdy neviděl, nebo prostě zajímá mě, co dělám, četl jsem jeho článek a něco by mě zajímalo, nebo bych chtěl nějakou spolupráci, tak si dokážu představit, že by mi řekl ne. To se prostě jako většinou neděje a většinou je to spíš o tom aktivně ty spolupráce vyhledávat, když někomu napíšete, že máte ten a ten problém, zaujal vás jeho výzkum a podobně, tak ty lidi prostě spolupracovat budou. Takže si myslím, že je to spíš o tom, že se máme asi až natolik dobře, že ty lidi prostě aktivně některé ty spolupráce vyhledávat nepotřebují. Prostě pořád je to tak, jako, že jim to tak jako stačí. A to už prostě do budoucna nepůjde, si myslím. No. Že tohle je ten náš duch, že opravdu se musíme otevřít a přijímat i ty studenty zvenčí a i ty pedagogy zvenčí a ty spolupráce aktivně vyhledávat. Nestačí jenom, že někdo zorganizuje nějaký meeting, tak tam teda pojedu a nebudu nic pro to dělat, to neexistuje. No. Prostě, musíme se prezentovat, co děláme dobře, co umíme, protože velmi často to tak je i v tom konzorciu, co máme s těmi Švédy a s těmi Francouzi, tak oni koukají, jako co děláme, říkají, to je docela dobrý, to se nám jako líbí, to je super, že to tady děláte, koukali, jak vypadají laboratoře tady, říkají, máme špičkový laboratoř, říkají, opravdu pěkný vědecký zázemí, takže už si myslím, že se nemůžeme vůbec vymlouvat, že bychom neměli
správný přístroje nebo zázemí vědecký laboratoře. To už prostě, to už všechno máme. Jo? To je naprosto srovnatelné s tím, co je na západě. Naprosto teda. Jo? Můžu říct, že i některé laboratoře ve Francii třeba byly mnohem starší, mnohem horší, než máme my. A už je to jenom o tom, co my s tím uděláme. My máme nízké ambice nebo sebevědomí. Je pravda, že hodně lidí je tam jako řeknu třeba jako lehce vyhořelých, jo? Protože prostě celý život dělal třeba jako vlastně nějakého lektora a teďka po něm někdo po 30 letech bude chtít nějakou vědu. Jo? Tož prostě taky nefunguje, tak je dobrý si říct, kdo je odborný asistent, jaký jsou jakoby, co od něj očekávat. A když někdo hodně učí, tak je to spíš lektor a teda říct po 30 letech, že musí dělat nějakou vědu, asi fungovat nebude, nebo musíte najít ten jakoby, pro ně nějaký jakoby, využití, ještě tak řeknu, ale je dobrý si stanovat ty role a ty očekávání. Co to jo, jako opravdu, on se třeba zavedli teďka ty kariérní pohovory a podobně, aby každý viděl, jaký kdo má očekávání. Jo? A teďka mělo by to být v obou strany, že, jo? Že teda máte teda zázemí, chcete tohle, chtěli byste vyšší plat, dobře, a my bychom chtěli na oplátku takovýhle výsledky a třeba takovýhle projekty, že aspoň budete psát ty žádosti nebo budete mít doktorandy a tak dále. Takže to v obou strany je to dialog, je to obou strany, takže vidím dluh na obou stranách, jak na těch na naší zaměstnanecký, tak i na té jakoby univerzitě, když to tak řeknu. Já se možná ještě vrátím k jedné věci. Jsme tady v Ústí nad Labem, to má, opravdu mluvil jsem o tom vlastně na začátku, má to tady nějakou chemickou tradici, je tu chemický průmysl, firmy jako Spolchemie, Unicryv, jo, jako taky vlastně částečně tady, když je v Litvínově, ale prostě je spojený ale, tady, jasně. No. Je tu VUAN, tož byl ústav, vlastně výzkumný ústav anorganické chemie, je tu... V minulosti šichtové závody. Jasně. A prostě má to obrovskou tradici. Jak to na tebe jako působí? Jak třeba na tebe dneska působí jako chemička uprostřed města? Je to přijde docela originální, ten, jako vlastně ten areál velmi zajímavý. Já mám rád ty industriální areály, takže mi přijde zajímavý. Mně vlastně přijde jenom škoda, že o té Spolchemii vlastně vůbec není jak jakoby slyšet v rámci toho města. Je tam teda správní budova, je první mrakodrap v Československu kdysi, nebo myslím, že to tak bylo, byl tam první nějaký meteorologický balón, tak ta historie je velmi slavná a dneska tý Spolchemii, že by nějak participovala v co se děje ve městě vůbec, kromě toho, že tam teda jednou je ten půlmaraton, že jo, tak ten se proběhne. Ten tam proběhne, no. Jo, ten tam proběhne, každý kouká, že to je velmi zajímavý místo běžet půlmaraton, co souhlasím, ale myslím si, že jinak je to vlastně takový oddělený podnik, o kterém nikdo moc neví. Už to asi není ani největší zaměstnavatel, což kdysi býval. A takže tam jako vlastně pro nás je to jenom tak jako jo, slavná historie a budoucnost s otazníkem, co se týče třeba té Spolchemie. Spolupracujete třeba v rámci univerzity s nějakými jejich výzkumnými aktivitami? Nevím o tom. Je možný, že jo, ale říkám, já osobně ne, ani z těch kolegů, co znám, tak myslím si, že úplně ne. Zatímco třeba s tím Unicre nebo něco tam se jako spolupracuje, jo, tam jako vím, že vlastně i někteří doktorandi, který vlastně... Unicre jsou... je vlastně výzkumný ústav Unipetrolu Orlenu, že jo? Ano, jakoby, ano. To je vlastně napůl jakoby komerční... Jo, je to velký podnik, že jo, a vlastně částečně teda dělají i do výzkumu, když to tak řeknu, a... Vlastně několik absolventů tady univerzity tam teda pracuje a vlastně někteří vlastně jsou i jakoby zahrnutí v těch doktorských studiích u nás. Takže ta spolupráce nějakým způsobem funguje. A vaši absolventi by asi taky měli být tady ve spolku nebo v spolku? Předpokládám, že ano. Předpokládám, že tam nějaký budou. Jo? Jako nedokážu. To je vlastně ještě jedna věc, co jsem zapomněl. Práce s těmi našimi absolventy. Jo? Jako, že každá správná univerzita vlastně se potom chlubí těmi svými absolventy, kde všude jsou. A já vlastně občas mý bývalí studenti řeknou, kde jsou a já říkám, jo, to je docela dobrý, dotáh to daleko, je to super, takže si myslím, že máme docela dobrý výsledky s absolventy, ale nikdo o tom moc neví, podle mě. Takže si myslím, že to je taky dluh univerzity podívat se, kde ty naše absolventi jsou, my jsme si podívali jakoby profily jejich, kam se dostali a zeptat se jich zpětně po 10-20 letech, co vám tam univerzita teda dala, co bylo super a kde má ten dluh, co se prostě nepovedlo, co jste museli dodělat posléze. A jako myslím si, že těch absolventů je nejenom jako v Ústeckém kraji, po republice plno a jsou i jako ve vysokých pozicích. Občas se dozvídám, že tam prostě ty absolventi jsou a chybí mi teda nějaký tak jako setkávání absolventů naší univerzity a hlavně ta jejich zpětná vazba, co to pro tu univerzitu, protože my to potřebujeme vědět. Jako já myslím, že univerzita to potřebuje, je to v jejím zájmu. Jo, já mám pocit, že nějaký setkání absolventů proběhlo
já to třeba vím od marketingu univerzity, to vím, že to, ale taky no, trošku mi chybí to, že vlastně neznáme ty slavné absolventy. A věřím, že jsou. Jo, jako mi nemusí být jako úplně, když tam bude prostě, nevím, šéf nějakého výzkumu nějakým podniku, tak mě to jako zajímá a chtěl bych to třeba i na tom jako se dozvědět, že tenhle člověk dělal tohle a je z téhle a téhle fakulty a ten profil mu vyhovoval, co se tady dozvěděl, co se tady naučil. A to si myslím, že by pro nás byly cenné informace zpětně. Já otevřu ještě jedno téma, ještě než se dostanu k tomu. A tady v Ústí nad Labem se pořádá chemické fórum. A musím se přiznat, že třeba tebe jsem tam jakoby nikdy neviděl ani mezi hosty, ani mezi jako vlastně speakery. Jak ty vnímáš takovouhle akci? Nebo... To je taková složitější otázka, nebo takhle, jo? Tak já samozřejmě... Je to proto, že jsi jako ještě pořád jako pro ně jako mladý chemik, pro ty matadory tady toho průmyslu chemického, který pořádá vlastně ve spolupráci asi s Ústeckým krajem a s hospodářskými komorami chemické fórum? Nedokážu říct, možná prostě tak oborově jsme trošku jako mimo, tak já nevím, jestli jako rozesílají pozvánku komu a proč, ale jako setkání, že já jezdím na vědecký konference, kde prostě jsou ty lidi, od, jako když to tak řeknu, od fochů, který dělají něco podobného a někam je to posune, protože jsou velmi zajímavé informace. Pro mě tyhle setkávání jsou většinou takový jakoby složitý, tam někdo prezentuje, co dělá jejich firma, a nevím, jestli z těchto setkání opravdu potom jako jsou nějaký reální jakoby jednání, nebo nevidím ten zájem opravdu jako spolupracovat nějak opravdu úste, že třeba co děláte na té univerzitě, děláte teda tyhle nanotechnologie, bylo by to zajímavé pro nás, jako pro průmysl někde. Neslyšel jsem moc, že by to bylo takhle úspěšný, takže nechci, že by to byla ztráta času, ale jako ty jednání jsou někdy pro mě spíš trošku opravdu jako ztráta času, no, jak to říct, no, nebo, dobře. Nebo spíš se věnutý vědě. Radši. Dobře. A já se ještě teď vrátím, naposledy se vrátím, teda, ale vrátím se k těm vašim práškům, k těm nanomateriálům. A ty jsi říkal, že to vlastně jako jednou z těch jejich vlastností, kromě dalšího užití, o kterém jsi jako jenom naznačil, jo, ale že to umí degradovat různý škodlivé látky, ať už v půdě, ve vodě, v ovzduší. Uměli by třeba pomoci v tom eliminovat takový ty pachy, na který jsme tady bohužel v Ústí, zejména v některých částech jako zvyklí. Je to cesta jako uplatnění těch nanomateriálů, různých filtrů, nevím, dalších přídavných látek, nějakých kompozitních materiálů pro to, aby jsme se třeba zbavili tady toho smradu, který tady bohužel prostě je. Jasně. Oni některý tyhle nanomateriály prostě tyhle ty vlastnosti mají, že dokáží prostě jakoby degradovat pachy a pachový organický látky. Jsou často organické látky, které obsahují síru a dusík, jsou to prostě organické molekuly, takže jako není důvod, proč ne. Existují technologie, co se týče adsorpce a nějakých jako dalších, možná i fotokatalytického rozkladu, případně nějaká ionizace, nebo něco takového, určitě ionizace existuje. Otázka je, jestli je opravdu na to ta poptávka, to znamená, že ta firma byla ochotná investovat do nějaký nový technologie, pokud ji k tomu nikdo nedonutí legislativně nebo jinak, tak jaký, jakou má, jakoby, jestli má tady tato firma, která tady zrovna teda dělá třeba ty, jako ten zápach, jestli má tu společenskou odpovědnost a chce s tím aktivně opravdu něco dělat, nebo bude čekat prostě do té doby, než jí nakážou legislativně, že to není možný. Jo, jako já si myslím, že bohužel tam tlak musí být tlak z města. Nevím, jestli je tlak opravdu z města, že aktivně řeknou, nám se to nelíbí, protože de facto to degraduje kvalitu života ve městě, ve čtvrti, tady konkrétně, která má obrovský potenciál být opravdu velmi lukrativní. Je prostě stará zástavba, plno zeleně, je to blízko řeky a vlastně to snižuje kvalitu života v tomhle městě a snižuje to vlastně i jakoby hodnotu toho města, protože ty investiční majetky a investice by tam mohlo, ten rozvoj mohl vypadat úplně jinak. Tak jestli by nestálo nejdřív prostě opravdu pro kraj, město, opravdu jakoby iniciovat ten nátlak tohohle ražení, že opravdu se nám to nelíbí a opravdu je potřeba s tím něco dělat. A pak jo, technologické řešení existují, nebo jako pravděpodobně jo, tyhle třeba tyhle nový budou asi hodně drahý, ale myslím si, že to řešitelný je.
A do budoucna i tyhle nanomateriály samozřejmě se pro tyhle aplikace testují, přesně proto, jak vyřešit tyhle ty problémové věci, jako jsou třeba zápachy, což prostě je obtěžující velmi, že jo, takže, ale myslím si, že základ by měl být ta společenská poptávka a společenská teda odpovědnost třeba těch firm. Jo, což prostě, já nevím, jestli by se to dovolila třeba v jiných městech, třeba v Praze nebo někde jinde, jestli to opravdu, nebo třeba nedej bože v Německu, jak by vypadalo prostě jednání, já nevím, spolkový vlády nějaký, nebo prostě v té republice, kdyby opravdu se něco takového dělo. A jak by jednali a jak jako jedná naše město. Jo, jako myslím si, že tam je dluh i teda z té společenské poptávky od města, respektive volení zástupců, čili vlastně od nás, protože to volení zastupitelstvo je odrazem naší společnosti. Že? A pak teda, jak vypadá společenská odpovědnost našich firm, jestli jsou třeba ochotní investovat do nových technologií a opravdu aktivně se na to podílet. Čili řešení v případě nanotechnologií vlastně máme de facto trošku pod nosem. To já si myslím, že ještě takhle reálně. Možná to není úplně ale jako nějaký absorbce, aktivní úlivy, filtr existuje. Jako věřím tomu, že to řešitelný je za určitých okolností, ale že prostě musí být ten zájem. No. Jako, ať už ze strany občanů, který mně přijde, že už na tom Střekově jsou poměrně dost naštvaní. Já, když jsem se stěhoval do Ústí nad Labem, vybíral jsem lokalitu na Střekově, paní mi slevila asi 30% z ceny bytu, jenom kvůli tomu, že jsem ucítil prostě ten zápach a řekl jsem, ne, tady opravdu bydlet prostě nemůžu. Takže je to jako i ekonomický zájem obyvatel toho města. Já si myslím, že to tak souvisí i s tou, jakoby, s tou situací na té univerzitě, že jsme tak jako konzervativní, že něco je tady, teď to tady bylo vždycky vlastně, tak prostě něco dělat, to je ten hlavní argument. Jako... Ono se to ovzduší tady jako kvalitativně zlepšilo. Určitě, jo, ale pořád je to ještě ty zapáchající látky, řekněme, nejsou jakoby škodlivý, jo, nebo ty zapáchající látky pro ty pár molekul, ale smrdí to. Jo, je to nepříjemný, ale jako asi to není škodlivost, takže kvalita vzduchu se teda určitě zlepšila. Nicméně je to taková ta jako česká trošku zaprděnost, tak to tak bylo vždycky, co byste s tím pořád chtěli dělat, ale to 21. století prostě klepe na dveře jinak. Jo? Prostě mělo by to i na té univerzitě. Jo? Hodně lidí si myslí, tak jsem to takhle dělal vždycky, proč bych to měl dělat jinak, tak si myslím, že to je podobný takový přístup i na tom městě, i na tom zastupitelstvu, pravděpodobně v té firmě. Jo? Jako těch, když jsme tady na tom ICUKu, tak jde hlavně o té inovace. Já si nejsem jistý, kolik firm je vlastně ochotných opravdu říct si, jo, ty inovace zlepšejí kvalitu života, životní prostředí a možná na tom i něco trošku víc vyděláme. A když si řeknu, nám se to docela prodává takhle, tak prostě něco dělat. Mm-hmm. No, takže jako nemyslím, že jsme nejvíc progresivní, inovativní, technologicky i jinak. Myslím si, že ten tlak by měl být, aby to tak bylo. Jo. No, někdy musí být zvenčí, no, jako maňána styl, takové to pohodlní, no, pohodlnění je prostě cesta kolikrát do pekel. No, jako co může občan udělat? Napsat svému zastupiteli? A jestli byste mohli přijít na zastupitelstvo a dát to do bodu různé, počkat, než se tam vykecají a pak tam na ten poslední říct, a mě by ještě zajímalo tohle, a oni vám řeknou, to už tady bylo, už 20 let se pořád to tady jako zmiňuje, my se na to podíváme, uděláme pracovní skupinu a pak to tak jako, a oni tady jsou jenom 4 roky, pak to zmizí, že jo. Tak jako, nebude to hlavní priorita, bohužel v tom městě je plno dalších priorit, ale jako myslím si, že by to priorita měla být, protože prostě opravdu si myslím, že kvalitativně, že to snižuje kvalitu života tady a opravdu i cenu vlastně toho města, jo? Že to je investice, jak zlepšit kvalitu života tady, je tohle to bylo jedno z řešení, protože pro tom jako to místo je velmi dobrý pro život, si myslím. Trošku jsme si jakoby zamrmlali nad tím životem v Ústí. Přesto tady oba žijem. Proč ty? No, já si myslím, že tady se žije velmi dobře. Jo? Jako tady dobrý město má teda opravdu svoje mouchy, ale kvalita života tady je, může být velmi vysoká. My si tady žije skvěle a teďka jsem tady měl ten meeting těch svých kolegů ze Švédska a z Francie. A vzali jsme do Ústí nad Labem, vzali jsme na univerzitu, která se jim moc líbila, pak jsme vzali na hotel Ostrov a tam byli unešený, jak to tady vypadá. Říkali, to je neuvěřitelné místo. Tady říkám, jo, já vím, já tady jsem celý svůj život od dětství. Jo, to chápem vlastně, proč tady žiješ. Nevzali jsme je do centra na nádraží teda. To je z jiných důvodů, ale jako i oni ze zahraničí prostě řekli, ne, to je prostě dobrý místo pro život, jak to vypadá, jako říkám, jako
Mně se tady žije velmi dobře. Jo. Univerzita se rozvíjí, pracovní příležitosti tady nějaký jako jsou. Některé problémy se vyřešily, některé se teda nevyřešily, ale obecně si myslím, že i v rámci jako republiky tohle je dobré místo pro život. A není to jenom teda, řeknu, okolí je nejhezčí, co může být. Náklady na život tu jsou spíš nižší v rámci republiky a i jako jakýmkoliv svém do zahraničí, kamkoliv prostě ty Drážďany jsou blízko, Praha je blízko a přitom vlastně všechno tady je, co všechno potřebujete tady vlastně je. Je dobrý, aby ty věci neustnuly a dál se rozvíjely. Tak to jsem rád a i za pozitivní slova. Jirko, díky moc za rozhovor. Já taky děkuju. Budu se těšit někdy jindy, příště, třeba na nějaké akci odborné, týkající se chemie. Na chemickém fóru. Na chemickém fóru třeba. Třeba. A s vámi, milí diváci a posluchači, se těším u dalšího podcastu Nový start. Na viděnou a naslyšenou. Ahoj.